Já vám nemůžem nič vytknout, iba to, že to bylo také krátké. Ale mně se líbí, jste sympatická. Mně se to líbí. No. Dých berúce vystúpenia. Nikdy jsme takéto něco tu na neviděli. Wow. V najlepšej talentovej show. To bylo fakt jako velmi odvážný a moc hezký vlastně. Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.